Dneska se neřve, dneska se mluví. Respekt je víc než 1000 slov v bouři. Na serveru klid, každej ví, kam patří. Chyba není konec, když se z ní poučíš. Nejde o moc, nejde o výhru, jde o lidi, co drží tu linii míru. Dnes mi dali admina, beru to v klidu. Skvělá komunita drží ten rytmus. Nechci být tvrdý, chci být fair. Respekt a klid, to je můj směr. Každej má příběh, každej má hlas. Když vznikne problém, řeší se včas.